A jak to celé funguje? Přihlásíte se na našich webových stránkách a vyberete si 2 až 6 firm, které vás zajímají. Společně s ostatními účastníky se pak budete účastnit plnění projektových zadání právě těchto společností. A jaké nabízíme? První z nich je Presto Ventures, pražský venture kapitálový fond, který je jedním z nejprogresivnějších v České republice. Dále máme 3 startupy v různém stádiu vývoje. První z nich je Carmine Finance, který vám otevře bránu do světa kryptoměn a likvidity. Dále pak MedMonk, kteří vyrábějí tablety pro zlepšení koncentrace a energie. Posledním ze startupů je Odin GG, který pomocí umělé inteligence předpovídá výsledky e-sportových klání. Z velkých společností pak máme KPMG, konkrétně obor zabývající se poradenství v oblasti průmyslu a energetiky. Celou šestici pak uzavírá fond Tein, který se dále dělí na Tein Digital a Tein Industry. Tein Digital spravuje množství IT firem, zatímco v Tein Industry se zabývají především problematikou vodíku a nebo průmyslu 4.0. Takže věřím, že je z čeho vybírat.